takový. No, dobrý den, dobrý den. No tak Filipek je totiž mladším bráchou Františka, je to tak. A tím pádem jsem tak vzpomínal, jak to tím mladší bráškové mají, protože já jsem byl také mladším bráškou. A vím, že oni vždycky se chtějí bodovat těm starším sourozencům a jsou takový přechodní, ale úplně jim to tak nejde, takže jsou někdy takový nešikovní, ale zase to je někdy roztomilé.